Vydejme se teď do ulic Kralup nad Vltavou se strážníky městské policie. Mnoho lidí využívá při cestě do práce vybudovanou cyklistickou stezku a jezdí na kole. Problém nastává v ranních hodinách s cyklisty, kteří nemají světlo. Vystavují riziku sebe i druhé, protože ve tmě je neosvětlený cyklista snadno přehlédnutelný. My sami jsme se přesvědčili o tom, že velká většina cyklistů má dobré osvětlení svého kola. Někteří šetřílci však světlo nezapínají, aby jim dlouho vydržely baterie. Strážníci městské policie, kteří v časných ranních hodinách kontrolovali osvětlení cyklistů na stezce v Lovečku, zadrželi přibližně 20 neosvětlených cyklistů. Přestupky zatím řešili domluvou. Na vlastní oči jsme však viděli, jak došlo ke střetu dvou cyklistů, z nichž jeden byl neosvětlený, a jen náhodou nedošlo ke zranění. Proto, milí cyklisté, pokud jezdíte po tmě, nezapomeňte si rozsvítit světlo, abyste neohrozili svoji bezpečnost nebo bezpečnost dalších účastníků silničního provozu. Na cyklistické stezce zůstaneme ještě chvíli i po rozednění, abychom si připomněli nebezpečné úseky, kdy se stezka protíná s ulicemi. Na světelné křižovatce se samozřejmě každý řídí podle světel. Problém nastává na neosvětlené křižovatce, například s Masarykovou ulicí, kde je stezka pro cyklisty přerušena. Cyklista má za povinnost sesednout z kola, převést ho po přechodu pro chodce a za přechodem může opět nasednout na kolo a pokračovat v jízdě. Stejná situace je u prodejny Lidl a na několika dalších křižovatkách ve městě. Strážníci městské policie se příště chtějí zaměřit na kontrolu cyklistů právě v těchto kritických místech, kde se cyklistická stezka protíná se silnicí a hrozí tu velké nebezpečí kolize s automobily. Jaké další případy řešila městská policie v posledních dnech? Do restaurace v Minicích přišel v nočních hodinách nezvaný host. Byl to zatoulaný německý ovčák, kterého museli strážníci odchytit a násilím vyvést. Pomocí osobní znalosti strážníka byl pes předán majiteli i s blokovou pokutou. Na Dvořákově stezce řešili strážníci přestupek dvou 13-letých chlapců, kteří házeli kameny na kolejiště. Tato nebezpečná zábava dětí není ojedinělá, proto apelujeme na rodiče. Víte, jak vaše děti tráví volný čas? Další případ se stal na sídlišti Cukrovar. K muži bezvládně ležícímu na trávníku přivolali kolendoucí rychlou záchrannou službu. Lékaři se však nemohli k muži přiblížit díky psovi, který bránil svého páníčka. Hlídka městské policie tedy psa odchytila, načež lékař záchranné služby zjistil, že muž pouze usnul silně zmožen alkoholem. Hlídka městské policie byla také přivolána do ulice Krakovské. Z jednoho bytu vycházel kouř a nikdo neotevíral. Strážníkům se podařilo muže vzbudit. Usnul při přípravě jídla v mikrovlnné troubě.